má 6 písmen. Písmena máš na zdi. Slož z nich slovo. Ty písmena neberu do ruky, stále vysejí. Jo? Je tam hlavolám, tam to musíš zadat, vyndat si klíč. Nejde do klíč, jsou to prstínky, ale bere si to jako klíč. Jo? 3 minuty. 3, 2, 1, můžeš. Jo, prdeli, tady vidím hovno. Můžeš jít sem blíž trošku ke světlu. Tak pojď sem takhle. Počkej. Hlídejte času, Mído. Hlídám. Zkus těch písmen vytvořit. Počkej, máme plo, b, ba, i. Nic vy neradíte. Takže to je hli, 3 minuty. po, ba. Kde to je, ty vole, tady. V tam nezadáváš. Ne, V tam nezadává. Je to V, kde leží naše Předpona a to slovo musíš složit. Takže v. Ne, V tam nezadáváš. V nedávám. Takže mám pouze 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 písmen, no? 6 písmen. Takže je to u nás L. Kde leží Minutu a půl za tebou. Po. Počkej, to je bo. Lo. Bo. Ale piš tam něco už. A jak to může něco psát, když nevíš? Jo, musím to nejprve hláskou dát. Takže Musíš to je- složit nejdřív slovo. Jo. A hlavně na ty disky nesmím psát. Takže to je. Minuta a 3/4 za tebou. Takže to je. Tady to se dívej, na čas. Lipová a když nemám V a mám jenom pouze L, P, Minutu máš poslední. L, Lobko, Je blízko nás Labe. Je to oblast, jo? no, takže může být, vole, polabí, vole, pitomci. Ne, ty jo. Půl minuty. No, teď já musím najít do polabají. Můžu ven s tím? Nemůžeš. Pojď blíž. To je po, L, 20 vteřin. A, 15 vteřin. B, 10 vteřin. to nestihnu. Nestíhám, tak pojď. Sedu na to, polabí. Vrať ten nahoru. Odšroubuj matky, vyndej klíč pod kostkou. Odemkni petlici, tvůj klíč je pod petlicí. Je tam menší háček, takže si ten si najdeš. Máš na to 3 minuty. Jí dáte 3 minuty. Tak pojď na to. 3, 2, 1, teď. Bludiště tam je na tom. Matky uklízíš do dozy. Nesmíme. Nesmíš, hlavně nesmíš rozsvícet, no. Může rozsvítit, může už šešer. Číc, ty mě tam jedna upadla. Bacha, podložky. Vy nic neříkáte, jo? Kde co je nic. Jsme ticho. Kolik máme? No tak tady je to zaseklý. Máš 3/4 minuty za sebou. No ale tady je to nějaký zvohnutý. Tady to rukou nedám. Já jsem to utahovala. Dáme něčím první určitě. Zkusí ještě jedno. Použij 2 podložky, když tak. Já to zkusím po jednom. Utahuješ pomalu. Tak, hezky. Máš, lásko, minutu za sebou, minutu a čtvrt, jo?
Co mám dělat? Kostičku, víš, tamhle máš. Pojď. Co tam je? Tady lásku musíš vytáhnout. Asi tam je matka. Ty jsi na to myslel. Já bych jela kratší cestou, ale dobře, jít, jak chceš. Lásko, máš 2 minuty. Tak. Co kdybys to otočila? A vrátila to teď A zpátky teď to ke mně. dělám. My jsme říkali, jak To to... dáš, jo, tady to. Pojď na No, to. za 5 minut dáš. Jo, počkej, 5 minut má. No. Máš 5 minut, Já máš jsem 2 slyšel minuty za 3. sebou, Lásko. Šroubuj. Ne, 3? 3 minuty. To Ty je, jsi říkala 5. teď jsi řekla 5, ale... 3. 3? 3 minuty. To nedáš tady. Dáš za 3 minuty. Lásko, 2,5 minuty. 2,5 minuty teď. To bych nedal ani já, teda tady. Dáš, já jsem to dával taky. Ten Dáš? zadní, to je Dáš? takovýhle kus závitu. Dáš? Nesmíš to vytáhnout na správnou stranu. Cože? 2,3, 2,50, Lásko. To už nemá cenu. To nemá cenu, pojď.